jménu Ježíše. Amen. Amen. It's my distinct honor. Je to pro mě čest a radost znova vám představit Davida Hogana. How y'all doing? Jak se máte? Seems like y'all doing okay. Vypadá, že se máte dobře. Jesus. Ježíši. What if we get aggressive? Is that all right? Co kdybychom byli agresivní? Je to v pořádku? I might just get aggressive with y'all. Já můžu být s vámi takový. Uvidíme. Já si vezmu svůj čas a uvidíme, jak budete odpovídat na to. Budete se mít určitě dobře. Já cítím. This is the third day. To už je třetí den pro mě, což jsem tady. Myslím, že jo. I don't know how far I'm going to get. A nevím, jak daleko se dostanu, ale já cítím, že něco se mně děje. And so I'm going to report to you right in the beginning. It's not my fault. Takže hned na začátku vám řeknu, že to není moje chyba. First John chapter 3. První Jan 3. I haven't been finishing these verses. I've been starting with y'all. Já jsem ještě neskončil ty verše, ze kterýma jsem s vámi začal, takže uvidíme, jak to bude. Just take your wildest imagination. Takže si vemte tu nejdivočejší představu. Okay? V pořádku? Those verses I've been giving y'all and ty verše, které já jsem vám dával a ty věci, které jsem vám říkal. Take your wildest imagination. Tak si vemte tu nejdivočejší představu, já věřím, že stejně se nestáhnete pro nejvíc, protože moje Bible říká, že ovšem, co já přemýšlím, tak Ježíš udělá víc a já mám opravdu teda velkou představu. A já přemýšlím prostě, jak Ježíš zabírá země, jak všichni jsou spasení, všichni jsou uzdravení a mají nádherný čas spolu s Duchem Svatým. Takže to bude legrace, ne? And I've been talking to you about some new terms. Já budu s vámi mluvit o nových termínech. Víte, jako věrnosti a vydání a o takových věcech. Takže já chci vzít, budu mluvit o zodpovědnosti a o disciplíně a budu o tom mluvit. A budu mluvit o něčem vážným. Všechno, co jsem vám říkal, tak to pochází z života mého. I don't even understand. Já ani nerozumím. An ego that would think you're doing something just by knowing because you're an American and thinking that because you're that. Že jsi nebo kvůli tomu, že jsi Američan, tak něco děláš. A jdeš někam jenom na 2-3 týdny. A že potom zachráníš celý svět. Jesus came, gave his entire Ježíš přišel, dal svůj život a zemřel. That was his opinion of saving the world. A to byl jeho názor, jak spasit svět. So you, takže já vám říkám, jakokoliv tvoje služba je, to je mi jedno, to je důležité jenom pro tebe. Ale víte, co je můj názor je, abych zničil ego. Jsou tady národy. Tady hoří dnes pekle kvůli egu lidí. Okay. We really do want y'all to come. My opravdu chceme, abyste přišli. You're welcome to come and see. Můžete přijít a vidět, jak to je. Krátký termín, to je proto, aby si zjistil, jaká je Boží vůle pro tvůj život, ne aby si tam něco budoval. To je krátký termín, to je proto, aby se naučil od lidí, kteří mají zkušenosti, aby ty se mohl stát živoucí obětí a měnit svět pro Boha. Takže já nerozumím těm novým termínům. Já vždycky, když přijdu po roku, tak vy máte spoustu nových vět a nových věcí. Já se nejdřív musím naučit, co to znamená.
Ale každý rok, co, nebo dva roky, co přicházím, tak to, co dostanu, tak vždycky nový termíny, jak je to všechno stejný. Já nejsem o nic lepší než jakýkoliv jiný člověk. Já jenom vezmu svoje auto a jedu tam, kde nikdo ještě nebyl a říkám, že Ježíš je král. To je to, co já dělám a to, co já rád dělám. Takže já vás chci pozbudit. A teď? To, co řeknu dalšího? Tak myslím každé slovo. Já mám psa, který se jmenuje JJ. Pár lidí porozumí jenom, jaký druh psa to je. Leopard spotted Catahoula cur. To je takový smíchaný pes, namíchaný. Já mám několik takových druhů psů. Ale tady ten je můj přítel. JJ váží asi 50 kilo. A on je tak agresivní v psím světě, tak jako já jsem agresivní proti ďáblu v lidském světě. A to já myslím teda vážně. A on to taky tak myslí. On byl sám a já jsem odjel a on chce do Mexika tak jako já. A jeden den já jsem jel s mým, vzal jsem nový auto a vzal jsem toho psa. Poslouchejte. Já jsem řekl, pojď sem, psa. On přišel. Tady toto auto je moje. Takže on si čuchnul k pneumatikám, já jsem otevřel moje dveře u řidiče a řekl jsem, pojď sem, a on tam skočil a jsem řekl, toto je, kde budu řídit, pse. A pojď sem, a šli jsme k druhým dveřím, tam, kde sedí moje manželka, a já jsem řekl, tady sedí moje manželka, pse. A šel jsem tam dozadu, otevřel jsem to a řekl jsem, tady sedí moje děti. Toto je naše auto. Já mluvím přesně tak, jak mluvím s vámi, k mému psovi. A ten pes se na mě podíval. A já tam mám svědky. Podíval se na mě. Protože on nemůže nic říct. Utekl a skočil tam nahoru a nemohl jsem ho z toho dostat. Není to něco? Bylo několik lidí, kteří se snažili, včetně mého nejstaršího syna, je mu 25, on je ještě vyšší než já, a on řekl, pojď sem, pse, a ten pes se takhle podíval. Ten pes je mi tak věrný až do smrti. On tam zůstal tak dlouho, možná ještě pořád je tam. Já jsem musel jít někam, jet. A jsem řekl, běž. A on vyskočil a zase tam skočil. On mě poslechl, ale jenom na sekundu. Poslouchejte. Even animals. Dokonce zvířata rozumí věrnosti a vydání a svému místu. Ale my, jako křesťané, tomu nerozumíme. My jsme volní. Ne, jsi vzpurný. Já nasleduji Ježíše. Ne, nenasleduješ. Církvi, poslouchejte mě. Jestli lovecký starý pes může rozumět a být Duchem Svatým řečen, co má dělat, tak my můžeme také nám Duch Svatý říct to, co Bůh chce od nás. To je pravda. I'm impressed with that. Já jsem tím opravdu dotčený. Protože akorát vidím nové fráze, nové manifestace. Ale kde je věrnost? Kde je vydání? Kde je to nadšení? Mít tu největší korunu od krále.
I see plenty of zeal. Já vidím spoustu horlivosti. In the first place, you don't understand. A jinak. You are bought with a price. Vy jste koupeni cenou. Okay. I can prove this. Já to můžu dokázat. I'm walking in the jungle one day. Jeden den jsem šel džungli. My old truck broke. A moje staré auto se zničilo. A já jsem tam musel jít přes bahno a přes ten déšť a já jsem si to moc neužíval, asi přeji, abys tam byl ty a ne já. A já jsem tam procházel a byla tam vesnice a já jsem tam dal slib, že tam budu. Takže já jsem musel jít a trvalo mi to celé odpoledne a já jsem tam musel kázat a zase další den jsem musel jít do jiné vesnice. A protože moje auto se zničilo, já jsem musel procházet kolem džungly a všude byl vítr a všechno. A jsem najednou slyšel auto a jsem si říkal, o pane, kdo tady ještě může být? Já jsem si říkal, že jsem tady sám. That's a beer truck. A bylo tam jedno, tak to projíždělo zrovna auto. A to bylo nové vybavení, plně nový auto a bylo plný pich. A jsem řekl, o Bože, dotkni se srdcí těch démonských lidí, ať můžu jet. A oni projeli tím bahnem a až se tam dostali, tak oni otočili auto a mě pokrylo bahno. A já jsem byl úplně naštvaný. A já jsem skončil v tom bahně a jsem řekl, Ježíši, zabij mě, já se nestarám. Mně to jedno. Ale jak je možné, že ďábel má lepší vybavení než já? Požíváš si boty, tak se nech. Můžeš se nosit ty. Okay. And the Holy Ghost Duch svatý didn't say a word to me. I was mi neřekl ani jedno slovo, já jsem byl sám a brečel jsem a došel jsem svoji bahnitou cestou do vesnice, oni mě tam museli dát kybl s vodou, já jsem se musel očistit a oni mi sušili a prali oblečení, jak jsem kázal evangelium. A další den znova v bahně jsem šel do další vesnice a musel jsem jít dál. Ale od toho dne Pán Ježíš mi dal úplně nový auto, to nejlepší, jaký tam je. Nejmín jedno a někdy až 3 ročně dostanu. A nikdy nevím, odkud pochází. Takže jsem to zjistil. Já jsem zjistil, že asi za 25 let jsem měl asi 27 nových aut. Používám a potom je dám zase někomu z těch lidí, se kterými pracuji. Protože já a Ježíš máme porozumění. Já jdu. He goes with me. On jde se mnou. And we both ride in my new pickup. A my spolu jedeme v mým novým autě. All right? V pořádku? Jesus is with you. Ježíš je s tebou. Jesus is with loyalty. Ježíš je s věrností. Jesus is with responsibility. Ježíš je se zodpovědností. Jesus is with commitment. Ježíš je s vydáním. Ježíš is with discipline. Je s disciplinou. Anything else? He's not Ježíš with it. Něco dalšího? Ne, on s tím není. S něčím dalším. Já chci moc. Tak nejdřív měj disciplinu a potom dostaneš moc. Já chci sloužit. Nejdřív buď věrný a on tě nechá sloužit. Já chci národy. Buď zodpovědný a on ti dá mnoho národů.
First John chapter 3. První Jan 3. So I'm going to tell you a couple of things right já now. Já řeknu několik věcí. Test your ability to believe. A opravdu not uvidíme, jak to půjde. Whether I can do it, but whether you can. Ne to, co já můžu udělat, ale to, co ty můžeš udělat. Já to můžu udělat. Ježíš je se mnou. But I've got to somehow, ale já nějakým způsobem musím vám dát porozumět, že on je stejně se mnou, tak jako je s vámi. There is absolutely zero difference in us. Je tady mezi námi nulový rozdíl. Probably, pravděpodobně. I've been telling this all week. Já vám to říkám celý you're týden. Smarter than I am. Jste chytřejší než já to vím. You're prettier. Jste krásnější. You have better. Máte. I feel so incapable and inadequate. Víte, já jsem tak se cítím tak nepohodlně být tady. A tak nevybavený na to. Ve mně to je pravda, ale v Ježíši to není pravda. Verš 8. Kdo páchá hřích je z ďábla. A lidi se mě stále ptají a říkají, jak můžeš rychle říct, že to je z ďábla, protože co je hřích, to je z ďábla. Tady se to píše v mé Biblii. Kdo páchá hřích je z ďábla. Nebo ďábel od počátku hřeší. A ta poslední fráze je mocná věc. Proč sem Ježíš přišel? Proč zachránit lidstvo? Ježíš sem přišel se záměrem zničit ďáblovy skutky. Kde žil Ježíš? Kde žije Ježíš? V nás. Tvoje práce a život je ničit skutky ďábla. Rozumíš tomu? Rozumíš tomu? Podívejte se. I'd say probably it's been under a year. Je to už asi rok. This plague that came through, it's called přišla taková jedna velká nákaza do naší vesnice. Já jsem rád, že teďka vám to můžu říct. Prošlo to vesnici a spoustu vesnici a lidi tam umírali a tisíce indiánů umírali. Víte, to je nákaza, to je ďábel. Our father's work out. A my jsme tam pracovali v misijní církvi několik hodin cesty od jedné naší silné církve. My jsme tam byli asi, museli jsme tam pracovat a jedna žena, ona je vdova. And she got a few kids. Ona má několik dětí. And she's alone there. A ona je sama tam s evangeliem. And this gospel's all over her. A evangelium je naplněná a najednou přišla ta nákaza a tady máme vdovu. And we got children. Máme tady děti. And you figure God would surely protect her. A Bůh ji ochránil, ale najednou přišla ta nákaza. A zabilo to dvě její náctileté dcery. All right, she doesn't have any help. A ona teď nemá žádnou pomoc. Je tady tolik lidí, kteří umírají, že nemůžou jí pomoci. A ona šla do jednoho města a ptala se o pomoc. A oni řekli, je nám to líto, je tady tolik smrti. My nemůžeme ani udělat dostatečnou díru, takže musíš počkat a musíš být v řadě a musíš čekat na to, až budou vykopány díry. Takže tady máme jednu ženu. A ona musí vzít své vlastní mrtvé dcery, musí zavázat a táhnout je tam do řady. Takže ona je táhne ty dvě dívky, ty náctileté dívky, tam do řady, aby mohly být pochovány. Zabralo to celý den. Já mluvím o její vlastním těle a krvi. Ona je sama. She brought her daughters over takže ona přivedla tam dvě dcery a nebyl tam nikdo, kdo by jí mohl pomoct. Takže ona musela jít a víte, džungle je neodpouštějící. A oni musí pokrývat určitýma listama ty mrtvé lidi, aby se to nešířilo dál. Takže teď ona musí získat ty několik těch listů a musí to nést znova tam, kde jsou ty dcery. Musí to posekat a musí pokryt
ctím své dcery. It took her all day to do that. Celý další den to zabralo, než to udělala. I can feel it. Já to můžu cítit. I can feel it. Já to můžu cítit. It's like. Je to jako. It's good. Je to dobrý. I can feel it. Já to můžu cítit. It's all over me. Je to všude na mě. I like it. A to mám rád. Man. So the first day is gone. Takže první den je pryč. The second day. Druhý den. She takes off hiking at daylight. Ona jde v noci úplně sama. Její dcery jsou mrtvé. She hikes through the jungle. A jde skrze džungli do naší první církve. She gets to Chikonamel. What does she find? Dostane se tam a co tam nalézá? She finds the pastor and the elders together a starší, in the middle of a spolu a jsou v půstu. She don't find them down at the offspring. Ona tam nenachází, že jí nějaký řízek, ale ona tam nachází. Nenachází tam v nějaké restauraci. Jesus! Ježíši! That's where she finds them. Ona tam nalézá o oltáře Božího. A to mám rád. It's pretty good, isn't it? Je to dobrý, že jo? She hiked 9 hours. Jde 9 hodin úplně sama skrze ty hory, přes hory a přes les. A jak jediná pomoc, kterou ona ví, buď díky Bohu na věky věku, ona šla k Ježíši. Protože Ježíš ničil skutky ďábla. A smrt předčasná je skutek ďábla. A musí to být zničeno. Je to pravda? Isaiah. Izajáš 61. Verš 1. Ježíš. Your name is like honey. Ježíši, tvé jméno jako med. Oh, my lips. Na mých ústech. I love you. Já tě miluji. You're pretty awesome. Ty jsi úžasný. Yahoo. And so. Takže. The pastor. The wives asked her, could she wait? Manželka pastora se zeptala, jestli může počkat. A teď? Let's move that scenario. Přemístíme tu oblast do americké situace. You come to me and I say to you, wait, you kill me. Kdybych k tobě přišel a řekl, počkej, tak ty mě zabiješ. The man of God. Ale naši lidé důvěřují Božím mužům. Because they have to. Protože no musí, není to. Tady kam jít. And so the ladies, the pastor's takže wives attended pastorová to her manželka jí tam pomáhala a poprosila, jestli může čekat. And so they waited. Takže oni čekali hodinu, až pastor přišel a zjistil potom, co se děje a on řekl, ale půjdeme ráno. Protože dnešní večer my se budeme modlit celou noc. Je tady něco důležitějšího než život a smrt. A to je přítomnost Ježíše. And so
She said, okay. Že ona řekla, v pořádku. So the pastor's wives graciously take her pastorová manželka ji vzala a byla k ní hodná a postarala se o ní, milovala ji, pozbuzovala ji. So at daylight in the morning, the a potom ráno pastor vyšel little room. Ze své malé místnosti. They get their wives and they go with her and they hike a oni šli a zase dalších 9 hodin šli, takže to už je třetí den. Did you hear what I just said? Slyšíte, co jsem teďka řekl? Okay. Třetí den. They get to the situation and they find oni se dostali do té situace a zjistili, že dcery už jsou opravdu blízko, aby byly pohřbeny. But they're not buried yet. Ale ještě they're nejsou right pohřbeny, jsou přímo tam na řadě. The head pastor and the associate pastor, hlavní pastor a asistent, one of those girls covered in lime and decayed bodies. Oni viděli ty dívky. They straddled them. A oni je odkryli a zavolali je jménem. And both of those a obě dvě holky se postavily a byly vzkříšeny z mrtvých. And it's not my fault. A to není moje chyba. It's Jesus's fault. To je Ježíšova věc. It's not my fault. To není má chyba. It's Jesus's fault. To je Ježíše chyba. Sarampión negro. A ta nákaza byla poražena. Premature death spirits defeated. Duchové předčasné smrti poraženi. Unbelief. Pochybnost. Destroyed. Nevíra zničeny. The name of Jesus. Jméno Ježíše. Exalted. Vyvýšeno. Well, a couple of days later, I was there. Dní později jsem tam byl. In Chikoname. V té vesnici. And I was sitting around. Já jsem tam seděl s lidma a oni začali přicházet z různých vesnic. Já jsem tam seděl a začal jsem slyšet a poslouchal jsem je. A už jsem mohl mluvit tím jazykem. A najednou jsem slyšel tyto slova. Mikis pan amansi in emilis. Mikis is dead. To je smrt. Means right now. Právě teď. In Emilius means they've been given life. To znamená dáno život. And I said, a já jsem řekl, omluvte mě, prosím. But who was dead, kdo byl mrtvý a kdo teď má život? I wanna know about já to chci vědět. And those girls a ty dvě dívky right tam seděly. I was on the ground blubbering like a little child. A já jsem byl jako malý dítě. Tak šťastný. The widow jak ta máma, ta vdova přišla a poklonila se ke mně se slzami v očích. Thank you, brother David, a řekla, díky, bratře Davide, for bringing the gospel, za to, že jsi přivedl evangelium, raised my které vzkřísilo mé dvě dcery from the dead. Ze smrti. That's fun. To je legrace. All of the distress, all of the veškeré ten stres, all of the problems, all of the veškeré ty bolesti a ty starosti a pochybnosti a nevíra jsou tak malé, když to se začíná dít. Všechny ty starosti života prostě někam šly, já nevím, kam jdou, ale zmizely. A to, co jenom můžeš dělat, je uctívat Ježíše. I want you to read this with me. Já chci, abyste se mnou četli. Já chci vědět, jestli říká tvoje Bible něco podobného, co moje. Moje Bible říká, duch panovníka je nade mnou. Říká vám to také, Bible, nebo něco podobného? Kde je ten Boží duch nade mnou? Kde je? Kde je? Já neslyším. Nade mnou taky. On je nade mnou. And it doesn't matter how you look at me. A je jedno, jak se na mě díváš. You can esteem me, you can degrade me, you can try to intimidate me. Je mi to úplně jedno. You can do anything you want. Můžeš dělat cokoliv chceš. It's not going to change the fact. Ale to se nezmění, ten fakt, že ten mocný Duch Svatý je nade mnou. It may not feel good to my emotions. Možná nemůžu se cítit dobře v emocích, možná to nemám rád. Možná se toho nemusím cenit. But it's not going to change the fact. Ale to nezmění ten fakt, že ten Duch Svatý je nade mnou. Okay. Pořádku?
He's on me. On je nade mnou. And where I go, he goes. A kam jdu, tak tam on jde. And when you go into villages and you preach the gospel, a kažeš evangelium v autoritě a v moci, tak on zůstává tam, kde ty jdeš. Protože kam jdou mé nohy, tak já to můžu zabrat pro Ježíše Krista. He gives it to me. On mi to dává. It's mine. Je to moje. It doesn't matter what devils je jedno, jaký ďáblové tam jsou. Je jedno, jaký čarodějnice tam jsou. Je jedno, co říkají mocnosti. Jaký jméno mocnosti tam je, ale to je, co Ježíš dělá. Je jedno na nemocní. Jaká nemoc tam je, jaká politická situace, kulky. To je jedno, na Ježíši záleží. Protože já tady mám důkaz. I think it's Luke 4. Myslím, že to je Lukáš 4. Yeah, it is. Ano, je. Look over there with me just for a second. Podívejte se se mnou tam. How we doing? Y'all doing all right? Máte se dobře? I wish the whole world could feel what já přeji, aby celý svět cítil to, co já teď cítím. Man. Oh, lidi. I feel the spirit of the Lord. Já cítím, že duch panovníka, hospodina je nade mnou. Feel real good. To se cítím tak dobře. And he has sent me a on mě poslal kázat evangelium, proclaim, abych prohlašoval Jesus. Ježíše. I like this. A to mám rád. There's a story I'm fixing to tell you. Je tady příběh, který vám řeknu a má to určitý záměr. Je tady pár lidí a já věřím, že to potřebujete slyšet. But I want to read you this here in ale já chci, abyste tady viděli Lukáš 4, 18. What does it say in y'all's Bible? Co se tam říká ve tvé Biblii? Já vím, co se říká v mé. Y'all says something just about exactly like mine. Moje Bible říká stejný to, co vaše, takže já nerozumím, proč nemůžete anebo nedovolíte, aby Ježíš plynul skrze vás a dělal to, co on chce dělat. A to je ničit skutky ďábla, protože verš 18 duch panovníku je nade mnou. Vy nemáte právo ho zastavit. Vy jste jeho přátelé, tak jenom dovolte, ať může skrze vás pracovat. Don't try to hold him, bottle him for your own pleasure. Nesnažte ho držet kvůli svému potěšení. Nechte, ať projde skrze vás. Čím víc ho necháš, tak tím víc on nechá, aby ty jsi byl s ním. A on to má rád. He carries you to greater dimensions, greater levels, on tě more heights, povede do velkých věcí a na místo, kde lidi ještě nebyli. We was in a village. My jsme byli v jedné vesnici. Velký zhromáždění, několik tisíc lidí. A nám došlo jídlo. A bratři přišli a řekli, co budeme dělat, musíme nakrmit tento zástup lidí a nemáme dost jídla. A ještě víc lidí přišlo. Víc lidí přišlo, než jsme si mysleli. Já jsem řekl, pojď sem. Takže my jsme měli určitý košíky. A všechny zvířata, které dali život pro evangelium, tam byly. And we began to pray over a my jsme začali modlit za ty košíky a za ty fazole a za tu rýži a za ty zvířata a za kávu a za všechno. A my jsme začali krmit lidi. A jak jsme nakrmili ty 3 nebo 4 tisíce lidí, tak všechno to jídlo tam pořád bylo. Jesus said the spirit of the Lord is upon me. Duch Pána je nade mnou. And I want you to look at verse 21. A já chci, abyste se podívali na verš 21. Co se tam říká? Come on, somebody talk to me. Někdo mi to řekněte. See, y'all all got about 1,000 different words out there. Vy jste mi řekli několik slov. He began to say unto them what? Tehdy k ním začal mluvit. Co říkal? Today. Dnes. Se dnešní den se toto písmo naplnilo ve vašich uších. Vy stále čekáte na něco, co už se stalo. To už se stalo, já vám to říkám. Na co čekáte?
It's already happened. To se stalo. Well, I don't feel. Já to necítím. He said you was gonna. To řekl. I don't understand. Já tomu nerozumím. Who said you was gonna? A kdo řekl, že rozumí? Well, I never saw. Ale já jsem to nikdy neviděl. To není naše chyba. You gotta study. Ty to musíš studovat, aby jsi viděl důkaz. Ty se musíš poddat Duchu Svatému. Ty musíš mu dovolit, aby ti ukázal, že ďábel nás oslepuje od pravdy. Já vám říkám, Ježíš řekl, dnes, to je už před léty, a my stále čekáme na nějaké velké zjevení. Není tady. Ježíš je to zjevení. Jeden den jsem byl na cestě do církve a já jsem docela člověk, který hodně křičí. Měli byste taky. A já jsem tam šel a bylo nás asi 5 a spoustu Indiánů tam bylo a my jsme procházeli a každý rok je to větší ta skupina. A to je v pořádku, to je dobrý. Takže my jsme procházeli lesem a my jsme uctívali Ježíše. A dostali jsme se do té vesnice a my jsme nám kázali evangelium. A potom jsme se vrátili znova a my jsme křičeli a uctívali Ježíše v lese. In the very village where we were, there was about 25 of them. Tam bylo asi 25 lidí a oni měli ty zbraně. A jeden bohatý člověk comes out in town, encounters these fellows, and he has to rip them up one side, chew them out, because he had hired these people. On udělal s nimi smlouvu a spoustu peněz jim zaplatil, aby všechny z nás zabili. We walked right by. A my jsme prošli kolem nich. They never saw. A oni nás nikdy neviděli. And I am not a quiet individual. A já nejsem nějaký tichý člověk, když si myslím, že je kolem nebezpečenství. And when I do think that. A když si myslím, že je nebezpečenství, tak jsem ještě víc divočejší. Just ask the devil, he'll tell you. A lot of y'all listen to him a lot. Víte, on prostě ďábel musí o mě vědět. Yahoo. The man got so violent because. A oni byli tak naštvaní, protože my jsme prošli kolem nich. Asi v 11 večer jsme opustili tu vesnici a v noci jsme procházeli a nikoho z nás neviděli. Bůh nás udělal neviditelnými kvůli jeho velké milosti. A jeho moudrosti, protože Boží duch byl nad námi a protože on naplnil pro mě to písmo, abych já mohl chodit s ním v Duchu Svatým. Je to pravda? Takže my jsme tam prostě šli a dělali jsme tam velké věci. Daniel říká, buď silný a dělej exploze. Já myslím, že to budu dělat. And you're out of your mind. No. Myslíš si, že jsem mimo? Ne, já jsem mimo z tvé mysli. I am in the mind of Christ. Já jsem v mysli Krista. Yeah. Uh-oh, the weapon is pulled. O, zbraň je vytažena. Are you mad enough yet, or can jste I už naštvaní, anebo můžu ještě jít dál? I'm really working on that today, aren't I? Já půjdu dál teda. This day is this scripture. Tento den se toto písmo naplnilo ve vašich uších, takže já opravdu nerozumím, proč církev, tady, kde žijeme, na co čekáte, abyste dovolili nebeské moci, aby plynula. Ježíš už to udělal. On už to naplnil, je to dokončeno. A my nemáme nedostatek ničeho. My akorát nedostáváme důvěru v něho, protože už je to uděláno. Že jo, bratře Michael? My ho musíme nechat jít. Musíme nechat, aby byl pánem. Musíme nechat, aby byl pánem. Musíme ho nechat jít. On je pán a spasitel našeho života. A já ho cítím tak dobře. A ti děkuji, Ježíši.
to ten nádherný pocit. Víte, vy ani nevěříte, že existují nějaký čarodějnici a je to jiný, víte, než v Americe, tam, co je v Mexiku. Protože vy nechcete být vážně, vy máte rádi tolik svých hamburgery a prostě vy jste takový. A když někdo přijde a trošku vás takhle natchne a vy si vezmete krátký termín a děláte dobře a potom najednou skončíte, protože se vám to už nelíbí. A to není moje chyba, protože kam já jdu, Ježíš je stále se mnou, jestli je to před puškama nebo před velkým zástupem, mně to je jedno. Já nemusím být v nějakým malým rohu a poslouchat nějakou kazetu a mít husí kůži z toho. Já můžu mít husí kůži z toho, když stojím před... Už teďka trošku vážně mluvit o čarodějnictví, možná pár sekund. A to je opravdu vážná věc, o čem chci mluvit. Pamatuješ, bratře Pavle? Jak jsme šli, jak se jmenuje? O, ta vesnice jedna. Pamatuješ si, jak jsme tam ničili ty mocnosti, to odpoledne? No, uvidíme, kolik můžete unést. Jste připraveni? Teďka vychází to, co já jsem. Já už jsem se pokrýval dost dlouho. Teď uvidíme, jestli můžete unést opravdový mě, to, co opravdu jsem. Většina lidí a démonů nemůže. To, co opravdu jsem unést. That's why I'm not for sale. A to je, proč nejsem na prodeji. I just wish I could call names on mega things that have tried to buy us for a few measly million dollars. Nedáme se koupit. Let's see now. No, uvidíme teď. What must I do here? Let me think. Oh, teď mě nechte přemýšlet, co budu teďka dělat. Já vám to musím říct. Ale předtím, než to řeknu, tak můžu s vámi sdílet verš? Tak co třeba Židům? Máte se dobře? Já vím, že jsem převálcoval asi 10 lidí, takže já budu teď pracovat na zbytku z vás. Před pár lety mi jeden člověk řekl, to, co děláš, je nádherný. Ale tady je jeden problém s tebou. Ty nevíš, jak být kolem určitých, s určitýma lidma. Ty řekneš cokoliv, komukoliv a kdykoliv. A řekl, a kvůli tomu, my tě nemůžeme přijmout. A jsem se na něho podíval, usmál se a řekl, díky Ježíši. Já chci, aby Ježíš mě přijal a on už mě přijal, díky jemu. Já chci dělat svý nejlepší. To je s vámi. Ale lidi nízkého charakteru a mělkého vydání a bez jakékoliv zodpovědnosti ve svém životě a s opravdu malou věrností, já nechci být takovýma lidma. Není to nic osobního, já se na vás stále můžu smát. Víte, vy musíte porozumět, že já jsem vlastník Božího království. Oni mě vlastní. A za druhé, to je, Bůh mě vzal a dal mi lidem, on mi dal národy, národ lidí. A oni mě taky vlastní. On mi dal nádhernou rodinu, oni mě taky vlastní. Dal mi nádhernou skupinu spolupracovníků, oni mě taky vlastní.
Takže je opravdu málo, co je moje. You understand? Rozumíte? So that makes a guy like me pretty free. Takže to způsobí člověka, jako jsem já, docela svobodným. Já nemám co ztratit. So why don't I just tell the truth? Takže já říkám pravdu. How about that? Co na to říkáte? I think I will. Myslím, že půjdu dál. Okay. Get up in my big four-wheel drive with me. We're going. Pojďte se mnou do auta a pojedeme do církve. Immediately, you great Americans are in there and you're talking Američani about some stupid jste tam a mluvíte tam o nějaké nové hloupé doktríně, která nic neznamená. Jenom abyste investovali čas. A není to dobrý. Takže já jsem si tam dal kazetu a dal jsem to nahlas, protože čím jak jsem to zesiloval, tak tím víc vy mluvíte o té doktríně. Až nakonec nemůžete jít tak vysoko. And you're forced. A jste tlačeni uctívat se mnou Ježíše. That is not a joke. To není vtip. And so we're going along and we find Takže my jedeme až za pár minut odjedeme z té dobré cesty a teď si říkáte, o, to je něco, teda tady to trošku skáče, ale je to dobrý. A potom jdeme na hroznou cestu a říkáš, o, to je teda něco. A potom, podle našich pravidel, je to jedna z nejhorších cest a ty už úplně skáčeš jak trpaslík. Já ani nemůžu rozpoznat tu cestu, nebo mě to nezajímá, protože ta chvála je tak nádherná, že se toho ani nevšímám, té cesty. A potom se dostaneme na jednu cestu a ty už jsi úplně mimo. Finally we get to where we're going and konečně se dostaneme tam, kde jsme měli dojet, takže já vám teďka nakreslím obrázek. Jste připraveni? Oni mě nazývají, že jsem velice barevný chlapík. Takže pojďme být barevní. Vy se tam setkáte s Indiánama a vy neznáte španělštinu, vy neznáte indiánštinu. Takže vy nevíte, o čem se mluví. So you just wondered, what about? Tak si říkáte, o čem teda asi mluvit? Pravděpodobně o mně. Malý sobecké věci, si myslíte? A já chci vědět, proč jste tam na prvním místě. Já se starám o duše. Já se starám o ty Indiány, aby byli znovu zrození. Já se starám, aby dostali další šanci a aby jsme my mohli jít do jedné vesnice, kde ještě neslyšeli o Boží moci a říct, Ježíš je tady Pán. To je, o co se starám. Můj vlastní život, moje vlastní ochrana. I don't own it, remember? Já to neznám, pamatujete si? So it's all abandoned for Jesus, then. Takže to všechno o Ježíši, takže jdeme na to. Můj syn, teďka on skončil ty všechny školy, do kterých šel. A já jsem mu dal, myslím, 35 církví, to se zdálo, jakože to je pro něho dobrý, aby jsme mu to dali, který je čerstvý ze školy a celý život byl na misi, takže jsme mu dali tu oblast. A jsem mu řekl, takže to je ohromný, ty vypadáš dobře, víš, co říct a víš, co dělá, to je dobrý, ale problém je, že já potřebuji těch 100 církví, takže běž a získej mi ty církve. Víte, to je můj vlastní syn, se kterým takhle mluvím. Já jsem jeho šéf. Rodina a práce, to se nespojuje. Rozumíte? Takže to je úžasné. Tady jsem, tatínek, já jsem vydal svůj život, vychoval jsem toho syna. Kdo tam ještě byl? Nějaký lidi tam byli. A my jsme šli do hor a teďka jsem vzadu. Většinou jsem býval vepředu a křičel jsem a vyzýval, ale teďka jsem šel dozadu. A nechal jsem ty mladý muže, aby zabrali to místo, kde jsem já býval vepředu. Aby mají ty zkušenosti, ať to vedou. A já jenom zůstanu vzadu a
prosledovat, jestli to vedou dobře. A byla tam skupina pastorů a starších a mladších lidí a my jsme šli a znova tady ta džungle a teplo. Já jenom jsem tam plakal kvůli tomu, co jsem viděl, co se děje přede mnou. Ty mladí muži, ty indiány, když jsem tam dostal, to byly nový miminka a teď to jsou muži a oni kážou evangelium s námi. Teď už jsou ženatí a mají rodinu a mají malé děti a to je tak nádherné chodit s nima. A jsem tam vzadu a o, díky Ježíši, že vidím novou generaci, která může vzít evangelium a já jim to můžu dát tu štafetu a vědět, že oni budou hořet. A bude to hořet v zemi. A já jsem se jenom tam šel a užíval si toho. A já jsem tak procházel a najednou jeden Indián vylítl z džungle a najednou tam byl. A najednou tam vyskočil přede mě a padnul na zem a já jsem ho vzal, protože si pamatuju to, co Petr udělal v Biblii. Pamatujete si, co udělal Petr v Biblii? He took no credit for the anointing of God. He said, "Stand up, Iron Man, just like you are." Pro pomazání, nic pro sebe. A on řekl, vstaň, ty jsi stejný muž jak já. Takže oni, když se vám dají dát něco, co je majetkem nebe, tak si to neberte, to není vaše. To je Ježíše. Takže já jsem ho postavil a řekl jsem, díky, ale podívej se mi do očí, protože já jsem stejný muž jako ty. A on mi řekl, my mother is dying. Moje matka umírá. Can you please come? Můžeš prosím přijít? And I look at the leader. Já jsem se podíval na vedoucího. The Indian leader. Na toho Indiána. This is how I went to him. Takhle jsem udělal. So I went past him to my son Jody, who is the leader of the section too, with the Indian leader. He goes. Který byl taky vedoucí a on dělal toto. Okay. No. Now this is fixing to get tight, okay? Okay. Tak teďka to přijde. To je to opravdová věc. To je, o čem opravdu se vyučuje, o čem víme. Ale my jsme šli do domu knížete mocnosti a my jsme ho zkapitulovali. A je to opravdu tvrdý příběh. Můžu jim to říct? Můžu jim říct, jak se to opravdu stalo? A, dobře. I just want to make sure that já se I chci ujistit, abych nikoho tady nezranil. So this is tough. Protože to je tvrdý příběh. Okay. Good. A, dobrý, tak já půjdu. And so, he's not saved. Takže on není spasený. He just heard that, on jenom slyšel, that we all was coming. Že my přicházíme. And I said to him, okay, look, a já jsem mu come. Řekl, víš, my přijdeme. But you gotta wait. I gotta go. Ale musíš čekat, protože já nejdřív musím kázat evangelium. Pamatujete si, co jsme říkali? Vy půjdete a co budete dělat? Kázat. Co budete kázat? Nebeské království se přiblížilo. Potom budete uzdravovat nemocné. Je to tam takhle správně? Je to ten řád? Takhle? Od čeho jsme vyučovali včera? Takže já jsem řekl, přijdu, ale nejdřív musím kázat evangelium. Je to pravda? A vy jste to nezapomněli, tak je to dobrý. Where did we ever go? Did we ever go to? Šli jsme vůbec, někam jsme měli, do Židů, jaká kapitola? Řekl jsem jakou kapitolu? Somebody want to pick one. Tak si někdo vyberte nějakou. Okay, go to Hebrews 4. Ne, tak pojďme do Židům 4. Is it fun? Není to legrace být svobodný a naplněný Duchem Svatým? Není to legrace? Je to legrace jít a bojovat s mocnostma a křísit mrtvý a stále být svobodný a ničit nepřítele Boha a stále být svobodný jít skrze stres a zklamání a křesťan jak tě ničí a stále být svobodný? Není to legrace? Yahoo! I wouldn't bore you with such things as how Christians rip you off because. Já vás nebudu nudit s tím, jak vás křesťané ničí, protože vy to ani moc neznáte. Vy to nechcete ani slyšet. But I can promise you this. Ale můžu zaslíbit. Já jsem velký přítel, ale jsem velký ďáblův nepřítel. Když se ukáže Boží nepřítel, tak já jsem dobrým nepřítelem. Já vám to garantuji.
ďábel jde dolů ve jménu Ježíše. So we're going along. I told him I'll be along. Takže with you, but I said, look here, já jsem řekl, nice my tam budeme, ale víš, bude dobré, když pozveš někoho na tu party. Můžeš pozvat ty čarodníky a čarodnice. Můžeš je taky pozvat? Would you mind telling them that I a můžeš jim říct, že já proklínám jeho jejich boha a že bude zničený. Díky a běž. Where do you come off getting the right to do that? Říkáš si, jaký máš právo to takhle dělat? A já říkám, jaký máš právo se mě ptát? Just because what you got don't work, don't worry. Protože to, co ty si dostal, že to třeba nefunguje, si říkáš, tak to je můj názor, to mě takhle nech. So, we're hiking on in there. Takže my jsme tam šli. We got there, it was great service. Remember that, brother Paul? A bylo to, bratře Pavle, úžasné zhromáždění, že? Jak jsme tam byli, tam Duch Svatý padnul na nás. Quite a while, and then on the way home we're going. A jsme tam byli a potom jsme šli domů a teďka už jsme tam šli a já už jsem nebyl vzadu, a abych si užíval té scény přede mnou. Now you're going to find out why I have a job. Já mám práci. Now I'm in the front. Teď jsem vepředu. Available discernment is working. Every každý rozdělování duchu a každý dar teďka začíná fungovat a já jdu do toho. Could I please make a suggestion? Můžu prosím vám něco říct? I wouldn't frivolously. Já upřímně bych neútočil na mocnosti, kdybych byl vámi. In the sense of knowing each other for years. Když se známe po léta. Me and this prince. Já a tento kníže. In that sense we're known as we're friends but not jsme přátelé, ale ne přátelé ďábla, ale my se známe, rozumíte tomu? We're well known to each other. My dobře známe jeden druhého, ne v přátelství dobrým, ale v nenávisti. Because we will beat him. Protože my ho zbijeme.